To je jako klokaní řeč, kterou teďka trénuji se svým synem Matyášem, jsem mu 2,5 roku a on dělá podobný zvuk, jako napodobuju a přenáším to mezi písničky a repertoár skupiny Blue Effect, that's all. Někdy jsem u Niagarských vodopádů, někdy v Himalajích a někdy doma a někdy tady, takže prostě děkuju všem, kteří se na tom podílejí, že mě dávají možnost se takovýmhle způsobem účastnit tohohle, protože to je fakt zcela zásadní záležitost pro mě. My jsme si vybrali už třetí rok hrajeme ve stanu, že si říkáme, že to je takový, do toho stanu přijdou ty, který o to mají zájem. Tady je člověk takový trošku na tom velkém pódiu jako houska na krámě, střídá se jedna kapela za druhou a je to taková mašina až. Takže v tom stanu my jsme spokojeni. Já jsem si říkal, když budu hrát tak do 30, jo, že to bude super, že budu chodit celý život v džínách a v teniskách a už mi bude pomalu 70 a furt to nějak, jo, takže sem přesluhuju hodně.